germánské půdě a vlastně ten, ty lidi, co znám, tak to velmi dobře vnímají, že ten Český dům je tady a ta lokalita nebo ten výběr té lokality se povedl. Vy jste nějak říkala, že vlastně pořád jste se musela ujišťovat, že tu medaili vlastně nechcete, abyste udržela nervy na úzdě a že jste si něco zpívala, že jste si zpívala svůj oblíbený song od Kabátů, jo, co to bylo za písničku? No byly asi všechny, ale asi Malá dáma nejvíc. A nedáte nám tady kousek? Nedám. Ne. To si zpíváte jenom při závodech sama pro sebe. My jsme se tady bavili s kolegyněmi o tom, jak relaxují, protože je to vlastně velmi psychicky náročná disciplína. Jedna vaše kolegyně maluje. Co vy vlastně děláte ve volném čase? Tak já ráda lyžuju, jezdím na kole, kempařím, chodím do přírody. Zakázali vám teďka před olympiádou některé činnosti? No, trenér se moc netvářil na to kolo, ale nezakázal. Tak já většinou tu motivaci samozřejmě hledám v sobě, ale hodně mě motivují třeba i kamarádi nebo přátelé. Vlastně tuhle olympiádu jsem dostala spoustu skvělých zpráv od kamarádů, co byli v Čechách, což mě hodně pomohlo, byla to velká podpora i motivace vlastně do závodu. Když mě Ondra gratuloval na platě, tak říkal, no tak teď se připrav na něco velkého, první pivo si dáš až o půlnoci. A tak když jsem to řekla novinářům, tak oni mě ho přinesli, takže já jsem měla první pivo asi, nevím, 4 hodiny po závodě. Dámy a pánové, s gratulací přichází český velvyslanec ve Spojeném království Michal Žantovský a spolu s ním Ondra Sinek, včera stříbrný. Czech ambassador, his excellency Michal Žantovský and our silver medalist Ondřej Sinek. Pan velvyslanec obdaroval olympijskou šampionku květinou, Ondra přinesl krásné čestné sklo. Samotný. Všechny musíme se do pohledu.